Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, vám doma u televizních obrazovek. Dobrý večer vám tady na Kladně. Ano, na Kladně. Vítám vás v příjemné hospůdce, která nejenom ona, ale celé Kladno má s mými dnešními dvěma trumfy hodně společného. Oba se tady narodili, oba tady rozjeli svou kariéru, kterou potom dotáhli hodně daleko a hlavně do světa. A tak mi dovolte, abych vám je rovnou představil. Dámy a pánové, přichází nejlepší střelec, hokejový střelec všech dob v naší zemi, pan Milan Nový. A na toto místo usedne trumf všech trumfů, nejlepší hráč asi všech dob, nebo aspoň jeden z nejlepších hráčů asi všech dob, jeden z vůbec nejlepších hráčů, Jaromír Jágr. Tak tady v tomhletom městě to všechno vaše počínání v tom hokeji začalo. Jak se to vůbec tak stane, že se člověk stane hokejistou? Kdo vás k tomu přivedl, k tomu hokeji? Já jsem bydlel v Kamenných Žejrovicích a Strejda dělal v Káblovce a ten říká, já tady dělám SOMP a potřebuji malý kluky. Tak já v 8 letech jsem tam s Vaškem Veselým přišel. Tak takhle jsem začal nakladně já hrát hokej. Tady už byla tehdy velmi slavná hokejová garnitura. Měl jsi už tehdy nějaké vzory? Mně se líbil útok Karas Vymr Lidický, ne? A pro ty kluky nejlepší je pro ty malí, když je tady ta liga a můžou se na ty vzory chodit koukat. No. Ty jsi, Jardo, začal jak? Tak já si to ani moc dobře nepamatuju. Dokáže tlačí. Milan si to pamatuje od 8 let. Byl jsem hodně malý, dokážu to představit, tak to asi vypadalo u nás doma, když rodiče si řekli, no tak máš na výběr, buď budeš dřít tady na statku jako my, což není moc dobrá perspektiva do budoucnosti, a nebo zkusíme sport. Čili ty jsi vlastně vybral tu lepší variantu pro svůj další život. Rodiče si vybrali. Přesně, oni nechtěli, aby zdřel na statku. No tak asi vypadalo to, že to je moc velká dřina, že by mohl být jednodušší život, kdyby hrál hokej. Přitom s touhle postavou na statku asi tě dovedu představit. Byl bych možná hodně dobrý. Hodně dobrý. Vidle místo hokejky, kamaráde, já si myslím, že by ti to šlo taky. Ale víte, jak vznikl lední hokej? Já jsem si to vyčetl, moudrý knížka. To vymysleli evropští přistěhovalci do Kanady. Byli to francouzští přistěhovalci, což je paradoxní. No, což je divný, no. Hokej, jo, podle hole, která se nazývala hockey, jo, tak podle toho hokejka. A první puk bylo zmrzlé kravské lejno. Jo. S tím oni hráli, tak to jsem rád, že v té době jsem nehrál. No. Já nevím, jak by vám to šlo se zmrzlým kravským lejnem, pánové, ale myslím si, že byste si měli dneska... Nějakýho góla bychom dali tak. Podle mě to bylo těžký zvednout nahoru. No. Ale když jsme u těch gólů, tvejich jako... Tuším, že jich bylo 594, jestli se nepletu. Proč ne 600, Milane? Jako skončím logicky, až jich je 600, ne? Ale někdy my nemáme takovou logiku. Já už pak jsem... Už jsem neměl motivaci. A hlavně pozor, ještě to neskončilo. Nedávno proběhl zápas k Milanovým 60 nám, že jo, ani tam góla nedal, já se trochu obávám, že skončilo teda. No, ty góly, já si rád ještě zahraju, ale těch gólů už je opravdu míň. No právě, mně to vůbec nešlo do hlavy, já jsem si říkal, pane bože, on střelí 594 gólů, já bych nemohl spát, kdybych nedal 600. Já bych pořád musel uvažovat o tom, že to musím zarovnat, zaokrouhlit, to by bylo krásný, rozloučit se, odcházím, 600 gólů brance. Kolik ti bylo, Milane, když jsi skončil? 38. No, 38. A Jardově 38 a začíná. Jardo je v lepší kondici, ale víc trénuje. Je mu teda 39, aby jsme zase nebyli úplně... Je v lepší kondici. Ty teď odcházíš, Jardo, za svým možná posledním angažmá do Philadelphia Flyers. Jsi na to připraven? Fyzicky, psychicky? Já už si 20 let říkám, že musím pořád pokračovat ty přípravy přes léto a zase leto jsem si dal další přestávku, než jsem chtěl. Jardo, ale to je trestuhodný, tohle. Příští rok
Příští rok už to dodržím. Ne, to, ty už to nedodržíš. Musíš tady budeš připravovat na Kladno přes léto. Jako, já už to vidím, tu letní kladenskou přípravu tady, jak to asi vypadá. Maminka vyvařuje, kamarádi volají, pojď tamhle, pojď semhle. Tohle je poslední možnost, když tu přípravu mohl udělat. Jako. Ty jsi si směl teďka pořádně dát do těla. Chyba, jako. No, chyba, no. Chyba, co? A ještě není konec ještě. A teď představ, tam přijdeš, pojdeš do první lajny, pak do druhý, pak do třetí. Řeknou, nemá přípravu letní. Hmm. Pak do čtvrtý a pak pomalu řeknou, tak doklad na chlapče. No ne, jestli teda to vědí. To znamená jako, že Kladno horší tým než Fiadolfi. Jestli teda ve Filadelfii vědí, kde je Kladno. Myslíš, že vědí 100%. Už teďka? 100%. Jo. Každopádně určitě musíte mě oba dva potvrdit to, že s postupujícím věkem ta příprava je tvrdší, je nepříjemnější a přesto musí být stále stejně intenzivní, neli intenzivnější, protože tělo stárne, mírně chátrá, člověku už se nechce. Už nechce zůstat ani do 6. gólu, tudíž se musí víc připravovat. Mluvím pravdu nebo ne? Tak na to, že jsi v životě hokej nehrál, no, tak musím s tebou souhlasit teďko. No, já tak jsem tak, hokej nehrál, to máš pravdu. Já jsem se ani bruslit nenaučil, proto dneska tady sedím opravdu jako zástupce fanouškovského tábora, který sedí u televize, rozvalený na divanu, rozumíš, tady pivo, tady doutníček, a tyvo, jak to hraješ, ty deblu, podívej se, už to tam dávno měl nahrát, idiot. Mámo, viděla jsi to? Ten to tam měl už dávno dát, ten Jágr je Matouš, on se tam motá, no chápeš to? No a ten taky, ten nový, no, to už není, to je šíl, na to se dívám, má 38, už ani nedá gól. Jo, tohle mě přijde úžasný na českých fanoušcích, že všichni úžasně rozumějí hokej. Všichni mě všichni. Jak to je tolika znalců, jo, co v té naší zemi máme, že kdyby to všechno byli trenéři, my jsme nejlepší na světě. A Milan tady říkal, jaký měl vzor, Vymrkar a Slidický, to byla bájná řada. Který vzor si v tom svém nástupu do hokeje měl ty? Tak já to dělal chytře, já vždycky jsem měl vzory, kterým se dařilo v té současné formě nebo v tom čase, takže jsem je střídal, dá se říct, každý týden jsem měl někoho jiného podle toho, jak se mu dařilo v tom ligovém kole. Ještě si nesledoval NHL? Na to vůbec ne. Vůbec. Tak v té době se to vůbec nesledovalo. To bylo zakázané mluvit, protože tam emigrovali naši hráči, takže o NHL nikdo skoro vůbec nevěděl. Mimo jednoho člověka to byl Robert Holík, který to studoval velice dobře, takže první poznatky, který jsem měl se nahal, byl od Roberta Holíka. Prvního, kterého jsem zaregistroval, kterého jsem obdivoval, byl Mario Lemieux, s kterým jsem měl potom obrovský štěstí, že jsem byl draftovaný Pittsburghem Penguins a měl jsem to štěstí, že jsem si mohl s ním zahrát. Hned přišli dva Stanley Cupy, že jo? To muselo být úžasného něco. Ohromný štěstí. Přijdeš do NHL, to se málo komu podaří. Já nevím, jestli je moc takových hráčů. Tak jo? Já jsem to i tak neprožíval, já jsem spíš se těšil domů, já jsem se stejskalo, jak jsem. Já jsem si přál, aby jsme co nejdřív vypadli, abych byl upřímný, teď už to můžu říct. Protože my jsme prohrávali, myslím, v té jedné sérii jsme prohrávali 3-1, jsem říkal, no tak konečně, jako zítra už jedu. Už to přijde, jo. Já už měl zapalený kufr, já už měl koupenou letenku a pak jsem to musel zase přeměnit všechno. A to jsem nikomu neříkal, to by ani nešlo. To je nádherná informace, jako no. Jaromír přišel do NHL, aby už byl co nejdřív doma, jako. Mírník Styrník vyhrál Stanley Cup a furt ne a neprohrát. No to musí být strašný, jako já to si nedovedu představit, že přijdeš někam a těšíš se už, aby vypadli. A to, kdybys tenkrát řekl v té televizi, to byla rychlá kariéra. Ale sám vidíš, jak je to zákon schválnosti prostě. No. Od té doby vlastně zase jsem tam chtěl zůstat co nejdýl, aby jsme vyhráli a vždycky jsme vzali brzo domů. No ale bývalo by to šlo rychle, kdybys býval v té televizi vystoupil, říkal, dámy a pánové, musím vám říct upřímně, já se těším za maminkou. Už opravdu, to už jsme tady ty věci neřešili. Už aby to bylo, co to mužstvo vypadne, tak už tě hnali. No. Co máte společného s tím NHL je to, že oba dva jste hráli za Washington Capitals. Milan pochopitelně o něco málo dříve. Jak se dostal do Washington? Někoho si uplatil nebo si musel někoho přesvědčovat? Nikoho jsem nepřesvědčoval. Přišli, koupili? No tak se ozval Washington Capitals tady jako do Prahy, že po mistrovství světa my jsme to měli těžší než kluci, ne? Že už jako jsme mohli odejít, to už jsme byli hodně starý, myslím, že mi bylo 31 let, ne? Tam byly nějaký pravidla, že můžeš odejít jenom, když uvěřeš. Bylo ti přesně 31 let, protože jsi tam byl v roce 82, takže že jo, a tak byla to pro tebe velká změna. Ty už jsi byl zkušený hráč, měl jsi toho za sebou hodně. Že jo, v trénink kempu 80 hráčů, 4 mužstva. Jako jo, trénovali jsme hodně, hráli jsme mezi sebou zápasy, že jo, nebo jenom dojíždění do haly, že jo, tady
zdokaz doklad na 6 kiláků. Já jsem si vybral byt, říkal jsem si, tak budu bydlet kousek od Bílého domu, to je hezký. Pak jsem zjistil, že doval je 30 nebo 40 kiláků, ne, teďka po té dálnici, že jo. On ten Washington je takový rozložitý město, jo. Já teda jsem tam byl jednou v životě a musím říct, že mě to moc nenadchlo. To centrum, ano, já jsem tam byl v tom centru, my jsme přišli do takového báru, to vy moc nechodíte, že jo, do baru jako... My vůbec. Vůbec, jo, nechodíte. Jsem nemůžeme dovolit, my jsme profesionálové. Nikdy v životě jako do baru se ani nepodívat. To je poprvé tady, to není ani bar. To je taky krásný, ten svět vás vlastně naučí i takové věci, že člověk se naučí bravurně lhát. Ani nemrkne. Což je krásný. Ale každopádně, když jsi byl, Jardo, ve Washingtonu, tak ti to moc nešlo, co si budeme nalhávat. To bylo období, kdy to teda, psali. Na tebe, no, to psali, já jsem to viděl. No, tak jako to, no, já jako faroužek, který rozumí hokeji, rozumíš, a dovedu postavit sestavu během 3 minut, a, tak jsem viděl, že to nejde, že tam trápíš. No, jako, že jsi tam nešťastný. Byl jsi tam nešťastný nebo nebyl? Ta parta nebyla taková, jak by jsem si představoval, a najednou to bylo, když si podepsal nějaký peníze, tak už ukaž, co umíš a ono totiž tady se to vidí jako peníze, jenom jako peníze. Jo. Já si myslím, a potvrď mě to nebo vyvrať, že je důležitý, kolik hráč dostane na smlouvě, protože to je vlastně to, co toho hráče deleguje do první nebo druhé lajny a podle toho se k tomu hráči taky všichni chovají. Tak to je, ne? Ne, že by se přesně podle toho dělala sestava, ale dostaneš víc šancí než hráč, který vydělává méně peněz. Jasně, je to taky logicky, aby někoho, kdo je stál 7, nechali sedět na střídačce a hrál ten, co je stál 1, jo, to mluvím v milionech dolarů, tak jako to prostě nemá logiku, že jo, ten, co stojí 7, tak hrej až do strhání těla. Prostě ten majitel by ti to nedal, kdyby nevěděl, že na tobě vydělá víc, jako to je nabídka poptávka. A jak to ten majitel pozná, jako že na tobě vydělá? Kolikrát se splete taky, ne? Co? No, tak někdy se to stává, no, ale tak... Koupíš hráče, dáš za něho 7, jo? On ti odehraje kulový za tu sezonu a 7 je v háji a on ti musí dát už, ne? Teďko, jak se změnily ty pravidla, jak se podepsala smlouva mezi hráčem a majitelama, tak majitele mají svoje daný. Jestliže to nedostanou, tak hráči jim to musí vracet nazpátek ze svých platů. Tak tohle bych zavedl i u nás. Divadle. To je krásný, že tam přijdeš k řediteli a říká, tak vy jste nesplnil teda požadavky, ty role nebyly dobře odehrané, takže mě vrátíte tady na stůl a ty by se to tam takhle vysázelo, ředitel by to zbalil. Příští sezónu už budete dobrý, můžete si to nechat. To. A už jsi někdy vracel, Jardo? Pořád. Letos si myslím, že budu vracet hodně. Tady udělejme takovou drobnou odbočku. V tom Rusku je to asi jinak, viď? Tam se tohle nevrací. Tam nedostaneš vůbec nic. Tam nenáda. To je výborný teda. Jdi domov. A proto jsi tam tak dlouho vydržel, jako, že oni ti trhali smlouvy. Tak měl jsem štěstí. No. Měl jsi štěstí, no, že jsi hrál dobře, no, to je jediný štěstí. Tvoje štěstí možná bylo, že jsi tam nehrál nikdy, viď? Já nevím. Vy jste se taky potkali dokonce, jste spolu hráli sezonu 88-89. Jaký to bylo hrát tady s Ušákem? Starý pardál, zkušenej. Nádherný, protože ten věkový rozdíl by si každý řekl, že to nemůže fungovat. A ono to fungovalo. No. Já hned myslím první zápas, to byl Gottwaldov, ne? Tam prokličkoval, já jsem si říkal, kam se to pouští, ale on prokličkoval, dal góla, ne? Tak my jsme byli třetí útok, ne? A docela nám to šlo. Tehdy ta liga měla ohromnou úroveň. Měla? Já jsem bydlel v té době v Brně, v těch 70. 80. letech a chodil jsem se dívat na tu slavnou kometu. Jo, to byly prostě, tam se jezdilo jenom, tak. A určitě i vy, to mě taky řekni, jestli ano nebo ne, ale já si to pamatuju, tam jezdili mužstva, buď to prohrát o 10 nebo o 16, jako gólu, to tam ne, se dávalo. Kdo tam tolik. Jako bodoval, to už byl úspěch. Já jsem tam zažil výhry 12-0 klidně, jako, to, jako my jsme já vyhrávali. Já dobu, že my jsme tam vůbec nejezdili. Jak to? No, oni byli ve druhé lize. No jo, no dobře. To jsem, já už tam nebyl. Ano, s brněnským hokejem se stala tato smutná záležitost.
Já jsem odešel zrovna tehdy do Prahy. A přestalo to klapat? Neklapalo to tam, ale teďka už zase se to nějak zvedá. Se vrátil zase. Já si mám pocit, že teďka už konečně zase pravidelně budou zajíždět i do Kladna. A budete mít co dělat, protože tam ty kluci brněští, jak se tady do vás zakousnou, rozumíš, teďka ty už jako ten funkcionář, majitel, organizátor, hecíř a všecko v jedné osobě, prostě teď to proti těm Brňákům musíš. Já tam zajedu, budu hecovat Brňáky. Můžu říkat, teď jedete do Kladna, ne, abyste to tomu Jágrovi pustili. V žádném případě. Máš dojem, že nevyhoříte, ne? Zatím jsem spokojený. Musím říct, že s přípravou, s tréninkama. A jak ne, tak kluci, nástup a vracet. To bude krásný. Já jsem zvědav, jak to bude v české lize fungovat. Rozumíš, až budou sedět všichni v kanceláři a tak tady mě vysol z 50%, 40%. Budeš to taky tady praktikovat, Jaro? No, tady by to asi nefungovalo. Jak nefungovalo? Když to funguje tam a mají to prověření, tak to musí fungovat i tady, ne? Tak já to zkusím novým. No, zkus tady ruskou verzi, rovnou to trhej. Co? Jako vyhraješ, trhám. Jako, jak bylo to mistrovství, víš, teďka byly takový vtipy na to. Já nevím, jestli to k tobě doneslo, ale byl jeden vtip o tobě. To se mi hrozně líbilo, že naši kluci, tví kolegové z reprezentace, když se hrálo proti Slovákům, tak šli do hospody, pak říkali, Jágr na to stačí, jo. A tam se opíjeli, v hospodě pili pivo a občas se k ním donesl výsledek, že v 6. minutě vedeme 1-0. Pak v 25. minutě oni vyrovnali na 1-1 a pak v 2. minutě prodloužení vítězný gol Slováku 2-1. No tak kluci v hospodě zdivočili, říkají, ježišmarja, ten Jágr nám to prohrál. Utíkali tam zpátky a říkají, Jardo, co? Jarda sedí zničený v šatně. Říká, kluci, oni mě v 25. minutě vyloučili do konce utkání. Pak jsem si tady vypsal ještě jeden telegram. Což je teda krásný po vítězství nad Rusama, víš? Tam v tom telegramu prej stálo. Blahoprejeme k vítězství, stop, nafta, stop, plyn, stop. Jak se jmenoval ten hráč, co vám tam dával zabrat na to mistrovství? Arťuchin. To byl miláček, jo, ten Arťuchin. Nebo opravdu jsem si říkal, že pak Ragulin proti němu, tohle to je. To byl samec teda. Víš co, tak je to výborný hokejista, klobouk dolů. Každý by si přál takovýho hráče mi na vlastním mužstvu. Je to nepříjemný proti němu hrát? Bych si ho přál jenom proto, ve vlastním mužstvu, aby mě takhle nepřizabil jako soupeř, jo, protože jako mít tohle chlapa proti sobě, se jenom podíváš, jede, tak pryč. Tak tam stačí ten pocit, že on je na ledě, jako to. Já osobně můžu říct, že jsem se díval, jako kde si dával pozor, protože chvilka nepozornosti a může to být tvé poslední utkání. No jednou ses nedíval, to byl... Ale to nebyl Arťuchy, to byl Arťuchy, jak tady nesedím. To byl Rutu, ten tam byl taky, jmenoval se Rutu, ten člověk. Ten ti dál teda, to byla rána, co? Toho jsi asi nemiloval. Tak to se stává. To se stává. No, mně se líbí na vás, že vy máte k tomu takový přístup, jakože vlastně ten hokej je tvrdý sport, takový jakože chlapský a že normálně jako nějak jako přizabil, že ho vrazil mě tu hokejku. Já jsem nevěděl, že máš radši fotbal než hokej. No, ale pořád si myslím, že to je takový lepší, než když vidíš ty fotbalisty, který tam upadne a teďkon běží ten master, běží do vás s těma nosítkama. To je blbost samozřejmě. No, to je hrozný. Tohle to, jako já mám rád divadlo, proto to dělám, ale tohle divadlo teda. V tom hokeji tam opravdu jako, kolikrát na to člověk kouká, co všechno vy vydržíte. Kolik měl zranění? Já jsem štěstí, že jsem neměl takový ty jako vazy. Měl jsem hodně, jak jsem hrál toho středního útočníka, tak třeba na buly, že jo. Jsem měl několikrát vyražený zuby, nebo tenkrát nebyly ty plexiskla, že jo. Tak šití, jako že třeba před tou brankou tě trefí puk, to je nepříjemný, no. To nestačí člověk zareagovat, no. Ale neměl jsem třeba žádný vážný zranění, jo, že bych chyběl půl roku nebo... To je vymenuji asi 20 vážných zranění. A ne, pak řekne, že to my jsme zvyklí s tím šitím rád, že jo, to takhle zase hokejistí ten práh bolesti mají někde jinde, že? No právě, čím to je, že vy tak víc jako vydržíte? Přijde chlap, mlaskne ti jednu počuní a ty mu vrát, dosundáš rukavici, vlátíš mu to zpátky. No to musíš umět. Já jsem se chtěl prvně v NHL prát a to by si se divil, ne? Tak mu tak žoviálně říkám zrovna Philadelphia, ty vado. Mu říkám, co jako tohle, ten vůbec nečekal, mi ji natáhne a jsem vylítnul, ne? Protože to jsme tady nebyli zvyklí, ne? Rozhodčí mě teda zachránil, protože mě jako hned mě podržel, ne? No a pak mi volal... Možná zachránil jeho. No a pak mi volal kamarád český, co tam hrál a říká, viděl jsem tě v televizi, to byla hezká rvačka. Hele, ale...
A já jsem si myslel, že se to nikdy nenaučím, ne? A přišel Randy Holt, to byl takový třetí největší rváč, ne? On říká, hele, až na tom ledě, když ty hráči, jo, ty tam najednou cítíš takový divný na ledě, jezdí kolem sebe a to už cítíš, že se něco semele, že jo. To je jednodušší, než si myslíš. On říká, Milane, na nic nečekej, jo. A vlítni na něj, tak já jsme dali proti Pittsburghu. Dobře poradil, no. Malo neslavná rodina, ne. A já jsem k němu přijel, dal jsem mu českou kravatu, ne. A jak jsem ho dostal pod sebe, ne, tak jsem mu je tam sázel. Ale to máš ne 180, to máš 200 tepne. A on no. mi říká, nový to stačí, ale to nepřestane, že jo. A jako zachránil rozhodčí taky. Hele, a jaký, 18 tisíc diváků mi zaplácalo a od té doby už se nikdo se mnou nechtěl. A jaký přitom máš pocit, jako když mu tam jako sázíš, jako se, seš jako bez sebe štěstí? No když je nesázej tobě a sázíš je tému, tak dobrej. Dobrej. Dobrej, to jedeš. Ale v NHL jsou určený lidi na bitky, že jo? Tam jsou takový, to máte vždycky v každém mužstvu, máte takového člověka, bitkaře, ne? No, ale jich tam méně, než jich tam bylo dřív. Jo, už to, on je to zbytečně placená síla, on přijde na 3 minuty, dá ti do řepy a zase jde do kabiny, pač ho vyloučí do konce utkání, pač co by tam dál dělal, hokej hrát neumí, on je tam v podstatě jenom na to, aby si stoupla na chvilku tě křápnul, no. A na tebe ale moc nejdou, oni jako si tě váží, že jo? Oni prostě, no, tak, říkají, než tam jsou taky, nepsané pravidla, že se perou mezi sebou. Jo. Já, což si myslím, že je dobře. Ale zase jsou tam některý pošilci, který tyhle pravidla neberou vážně. Jako, jo, no, to... tak ty jsou v Rusku. V Rusku, no, jo. Ty už odlifrovali. Ty jste už jiní v Rusku, teď. Ty už odlifrovali do Ruska. A ten Arťuchin, on není pošuk, on je takový, on je, jak říkáš, bezvadný hráč, jako to není. Ne, no, tak to není hráč, ten může hrát hokej. Já bych měl takovou postavu, takovou sílu jako on, tak bych dělal to samý. Jako. Tak já bych, pánové, teď s dovolením, jsme nakladně, všichni to víme, povolal do zbraně hudebního hosta. Dámy a pánové, skupina Jojo Band a skladba Kladno. Kladno, to je
úžasný půlnoční kvas. Je to jak senzační New Yorkská Broadway, nemá to jedinej kas. Chladno, to je to město, chladno, to je ten hit. Chladno, to je to město, chladno, můj tajný hit. Vysoký pence, ta ovanda podějí, nad městem průzračej obojnej vzduch. I to ty máby v jedno noce zvoněj, z kabaret vynese na reční ruch. Kladno, to je to město. Jsme tady dnes a vy jste tady vyrůstali. Máte pocit, že Kladno, to je to město, to je ten hit? Opravdu, jo? Jste na to město pyšní? Jo, jsem tady spokojený, protože je to malé město. To neříkáš tomu značeně, teda. No tak, kdybych nebyl spokojený, tak bych žil třeba v Praze nebo v Brně. No a tam jsi slyšel v Praze, to je lepší tam toho historikrát. No a mi se líbí na Kladně a tady na milý vesnici, co bydlím, a ty velký města, jako jste vy, Brno, Prahu, ty jenom navštěvuju. A ty, Jardo, Kladno, nakonec potvrdil jsi to teď svým příchodem, že jo, zpátky. Tak já jsem spokojený, aspoň vědí, o čem mluví, o čem zpívají. Všichni Kladeňáci jste tady spokojení, prosím vás, jenom tak informativně? No to tak tři, asi čtyři odpověděli ano. A jak to tak vypadá, zbytek není Skladná. Zeptám se nového majitele, jak to bylo s tím číslem 68. Ten důvod byl teda ten, co si myslím já, že se to vztahovalo k tomu roku, anebo... Jasně, no, vztahovalo se to k tomu roku, protože moji rodiče strašně moc pracovali a většinu času jsem strávil s babičkou. A měli, protože jsme měli ty statky a dost velký majetek, který nám komunisti zabrali a babička na to ve zlým vzpomínala, tak já jsem byl každý den informovaný o těch situacích, které v té době byly zcela normální a také vyprávěla o mém dědovi, který se nechal zavřít. Měl na výběr, buď budeš zadarmo pracovat pro komunisty, nebo se necháš zavřít. A z vyprávění vím, že děda byl takový nemakačenko, takže radši se nechal zavřít a potom, když byla... A vlezou věci teda. A to já to jsem slyšel z vyprávění. Volnej chlap, ale jako nechtěl já jsem moc pracovat. Já si vzpomínám v souvislosti s tím odebíráním majetku, což nebyla tedy bohulibá činnost, jak pan Rušinský s panem Kodetem seděli na rybách a kolem jezdili vodáci, víš, na vodě. A to bylo v těch neblahých letech a vždycky na ně volali, na ty rybáře, jako Rušinskýho s Kodetem. Tady základní organizace Praha ČSM, Praha 8. Jak vám berou? Berou? Oni seděli a byli takový celý pohroužený do ty tichosti a samoty. A za chvilku zase tady základní organizace Praha 7 ČSM. Berou, soudruzi? Berou. A Kodec zařval, majetky nám berou. Ty jsi tady, Milane, říkal o těch zraněních, že jsi jich neměl moc. Jardo, u tebe jich bylo víc, nebo ne? Tak některé zranění byly, ale zase nebyly tak vážné, aby mě vyřadili po nějakou delší dobu. No, co považuješ vůbec za vážné zranění teda? To by mě zajímalo. Potom, co jsem slyšel od Milana, tak pro vás je to v podstatě takový otřes mozku nějaký, jako... jo, musíš pít mlíko a druhý den to přesekla, bylo 16 stehů v obličeji. To jsou ty prkotiny, to už víme, jo, ale co je takový to vážný zranění teda? Když tak vyražený zub určitě ne. To ne, to není. To si myslím, že se dá hned nastoupit za 5 minut. To se ti zatím nestalo, ale ještě jak koukám... Ne, pozor, to se stalo hodně často, to jsou umělý všechno. Všechno je to umělý. Ale měl jsem štěstí, dlouho jsem vydržel, asi do 30 jsem vydržel, že jsem měl své zuby. A to někdy vydrží až do 80. A ty už mě nehrali. Určitě ne. Co se týče zubů, prosím vás, já jsem přijel jednou do Karlových Varů, měl jsem tam představení. Mě tak bolela osmička. Ano, pro vás je to prkotina, vyražený zub. No, prostě mě bolela osmička tak, že už se to vydržet nedalo. Šel jsem za svým oblíbeným zubařem a on mi řekl, to zvládneme, to vysekám, že? To je za 10 minut hotový. A tak si mě posadil, říká, ti dám plachetku tak jako přes obličeje, abys na to se nemusel dívat. Pač, on je to blbej pohled, jako víš. A já jsem jenom viděl ty stíny, jak ty kladiva a tohle to všechno, jak to tady sekají, ale nic mě nebolelo, až mě dal umrtvovací injekci. Jo. Odešel jsem od něj celkem spokojený. Po 10 minutách jsem byl hotový a jdu takhle po té kolonádě
A najednou to začalo přicházet k sobě. Já mu volám, říkám, to přichází k sobě, co mám dělat? On říká, dej si zmrzlinu. Dal zmrzlinu, dobrá rada na zlato. A pak už jsem cítil, že už zmrzlina nepomáhá. Tak jsem doběhl do toho pupu, tam jsem si lehl a už jsem cítil, jak to narůstá takhle. Tak jsem mu volal, už jsem mu říkal jenom tak jako nezřetelně, pač už to jinak než to. Říkám, ty hajzle, ty se na mě podívat. On přišel se podívat, díval se, říkal, a to je dobrý, to není tak špatný, to by mohlo být horší. Říkám, já vím, ale já večer hraju v Chebu. Cože? Říkám, že hraju v Chebu. Říkám, to bude dobrý, já pojedu s tebou. Jel se mnou ten pacholek, přijeli jsme do Chebu, já jsem tam takhle stál, pod tím byl takovejhle otok, že jo? A já říkám těm divákům, prosím vás, kdo si přeje, abych to v tomto stavu dnes odehrál, ať zvedne ruku. Všichni ty ruce dali tam. Všichni. Tam nebyl jediný, který by nechal tu ruku dole. Já jsem to sundal, oni uviděli ten otok, udělali... Myslíš si, že někdo tu ruku dal dolů? 2 hodiny jsem tam takhle hovořil, po 2 hodinách říkám, podívej jak jsem dopadl, až zvládl, asi to zvládli. A představ si, to jsou lidi, berou si na to týden nemocenskou. A jeli jsme zpátky po E55 a jeho dcera, kterou si vzal sebou, aby toho blba, co umí v těchto letech bez osmičky hrát, viděla na vlastní oči a tam stály takový ty, víš, jo, na ty E55 a ona říká, je to stopa, řeknu, to byl vrchol, teda, jo. No, podívejte, vy jste, jak jsem říkal, hráli jste spolu v 88, pak už jste se neviděli, rozešli jste se, každý jste nějaký to mužstvo v té NHL, v obou případech to bylo Washington Shodnej, ale taky New York Rangers. A já jsem vlastně v době, kdy ty jsi byl, Jardo, v New York Rangers, tak jsem měl možnost a šanci a zaplať pánu za to vidět hodně zápasů a dost často jsme se tam potkali, dokonce jednou jsme tam hráli s divadlem Sluhu dvou pánů a ty jsi na to představení přišel, na ten údiv taky nezapomenu, když jsem já šel, to byl geniální nápad režisera, který si vymyslel, že Trufaldino v civilu půjde jakože z New Yorku z nákupů do hry vstupovat, jo. Já šel v civilu s igelitovou taškou, Jarda se na mě díval, říkal, co děláš, ty nehraješ? Říkám, ne, to je takový nápad. Říkám, a co, jako za nápad? To nechápal nikdo, jako, to byl takový režijní nápad, že já jako v civilu, teď to trvalo, než jsem se převlíknul, jo. Na Sluhu dvou pánů ty máš docela takovou... Jasně, byl jsem 2x nebo 3x. No? To máš naštudovaný, tuhle tu hru. Jako, to, vždycky s jinou partnerkou, co si pamatuju. To už to hraješ pěkně dlouho. No jistě, to se hraje od roku 1994. To, no, tak... Si uvědom, že to nešlo pořád tam být s jednou a to samou, to už by dneska byla paní v důchodu. Jo? Ale... Jako, to taky nebejvalo za vás, že byste ty partnerky tak často střídali, co? Vy jste byli s jednou furt od začátku kariéry až do konce, nebo jste to taky takhle střídali? Já myslím, že to střídali, akorát se o tom nepsalo. To je pravda, že možná se nepsalo. Tak se zeptáme Milana, střídal jsi? Prostě Jarda je inteligentní pravý křídlo, takhle bych to jako... No dobře, no mám ale... jednu manželku. Ano? 3... Málo kdo má víc? Jednu manželku pořád stejnou, 3 děti. Teď už 3 vnoučky, 2 krásné kluky, jeden mi tam fandil, křičel dědo gól, ale nebyl gól, ale křičel tam zatím. A Barborku, malou vnučku, ne, a to mi dělá velkou radost. Ona je tady, v tvoje paní. Tady sedí, tady lehne na kraji. Máte krásnou dceru, to už jsem si všiml, no. Už jsme po ní s Jardou vystartovali. Počkej, mám mluv za sebe. A ono hned, to je moje dcera. Hned se říkám, no, pozor, Mirku. No víš, hned měl starost, no a my jenom tak zdvořili, jsme pozdravili. Jarda, ne. Kluci, ty tady nemáš tentokrát Jardu partnerku, myslím sebou, víš, dneska na představení. Bodeď, ono se to... No, ale já se vrátím k tomu New York Rangers, protože tam to bylo skutečně moc pěkný. Já na tohle období, nevím jak ty, ale já na tohle období jako divák, jako fanoušek, vzpomínám strašně rád, pač vás tam bylo hodně. Myslím si, že jste byli i parta česká, že jste tam hodně dokázali... A akorát se nepovedlo to hlavní, že jo, zřejmě, no, ale jak na to období vzpomínáš? Přesně jak jsi řekl, bylo to jedno z nejhezčích období, co jsem měl hokej a bylo nás tam spoustu Čechů, výborná parta a měli jsme výhodu v tom, že 7 let předtím New York Rangers neudělal playoff a nám se to povedlo, takže jsme se dá říct, ten hokej vrátili v New Yorku tam, kam
si zasloužil být. Jako vy jste tam fakticky odehráli spoustu nádherných zápasů a byl to krásný pohled a dívat se na vás byla radost. Dokonce radost bylo i setkání Sýkorka, přivedl tam do té místnosti VIP, co máte po zápase, tam přivedl svoji manželku, všichni tam měli nějaký svoje partnerky a já říkám, já vás od někud znám, jako taková ta trapná, rozumíš, nejtrapnější mladý holce řekne, že já vás od někud znám a ona říká, to znáte maminku, vy jste s ní chodil, jste byl mladý. Jako, no, jak je ten svět malej, jo? Jak je no, to v New Yorku, prostě, no. No, New Yorku. Jak je svět malej a ty jak si starej, no. No jasně, no. No, jak já to nepo, my to s Milanem nepopíráme. Jistě, ne. Nám je 60, ale vypadáme dobře. No, rozumíš? Tak, no. Teď jsi ještě v tom nejlepším věku. Teď je to krásný. Ano, na hokejistu si říkáš, je mě moc. 40, co to je jako v normálním věku chlapa? To je, tam začíná život pro chlapa, jo? V hokeji pomalu končí, jo? To možná rychle. Ale jako... Nestraš pořád, já ne, nestraší. Já že to myslím jenom v nadsázce, ale já jsem šel ve 40 do Národního. Tam jsem vlastně začal. Přišel jsem do Prahy. Bylo mi 40 let, Vlasta Fialová mě řekla, běž ve 40 anebo v 60 se chodí do Národního. Tak jsem šel, jsem zvědám, jestli půjdeš v 60 do Detroitu, jako rozumíš. Možná jako vyhledáváš talentu. Jako. Teď vlastně přichází ten vrchol, takový to rozloučení, takový to, cítíš to tak, jako takový to prostě, tak, takhle na mě budete vzpomínat, jako jaký budu teď, tak na, protože lidi nevzpomínají na to, kolik si titul získal, kolik si vyhrál Olympi, že jsi byl v Lagánu nejlepší, že prostě si získal Stanley Cupy, jo, ale jaký budeš tu poslední sezónu? Poslední sezónu. To bude nejdůležitější. Teďka ty říkáš, já jsem se moc nepřipravil, no tak jako... Tak, to je to, co mě vede k těm obavám, víš? Tak pokud jo. Se mi nepodaří ta sezona, tak budu muset udělat ještě jednu potom. Ale já zase, Jardo, jak tě znám, ty ses připravil, jenom nám to tutláš, jo? Protože jako je málo tak zodpovědných lidí vůči sobě, jako seš ty. Jako já znám ve sportu dva, to seš ty a Pavel Nedvěd, jo? Jako Pavel Nedvěd po zápase šel a přidal si prostě půl hodiny navíc a dřel jak magor. Proto to dotáhl tam, kam to dotáhl. A ty seš ten týpek jako on, jo? Prostě ještě kromu, k tomu ti dopomáhá víra. To je taky zajímavý, že jsi se stal vlastně věřícím člověkem, nebo jsi byl odjakživa? No já myslím, že jsem to měl odjakživa od malička, akorát jsem nenašel ten správný výraz k tomu, nebo nedokázal jsem to popsat. Něco jsem hledal, až teď jsem zjistil, že to je ta víra. A ta víra je určitě posilující i v tom, co děláš. Jako máš se k čemu obrátit. Jako je to pro člověka, který věří, daleko jednodušší, než pro člověka, který prostě je bezvěrec a vlastně nemá kam. Já mám takovou svou víru, jakousi, kterou si definuju sám pro sebe a nikomu ji nehodlám dělit, ale jako tou vírou se řídím. Je to něco, co je specificky, to nechci rozšiřovat, ale ty si taky, myslím, příliš do kostela nechodil, viď? Do kostela nechodím, chodím do synagogy. Do synagogy? Nechodím a já dělám 21 let s izraelskou továrnou obchod a tak jsem kruček po kručku zase jako Jarda takhle se dostal k pravoslavné církvi, tak já jsem se dostal k lidem do židovské obce. A někdy ty starosti nebo ty věci, které jsou, tak pak člověk, jak se říká, si odpočine, přijde na jiné myšlenky a vidí spoustu věcí úplně jinak. Jako tomu budeš rozumět, když se Vlastimila Brodského ptali, co řeknete, pane Brodský, až přiletí mimozemšťané? Broďa se chvilku zamyslel a řekl, šalom. Jo. Jo? On věděl, odkud přiletí. A... Oba jste hvězdy, oba jste dělali úžasné věci v tom hokeji, Jarda, super hvězda v NHL, ale my jsme šli na večeři tam po zápase, jo, přišel někdo v té hospodě, znal tam, jak jsme tam přišli na ty žebírka tenkrát, nikdo. My jsme čekali na stůl asi 3/4 hodiny, průcha od něho dostal klistýr, protože to měl zamluvit lépe, jo, a nezamluvil, a my jsme říkali, že jsme tady s panem Jágrem, on říká, yes, of course, no problem, you must wait it. Jsme tam čekali normálně, já říkám, a to je pan Jágr, tady jsme furt jsem ukazoval, říká, no yes, of course, no
To mě zarazilo, Jardo. Já jsem se styděl za toho číšníka, jak to, že tě nepustil na ty žebra dřív, až za prvé si byl hladový a za druhé si hvězda. On tě tam měl doprovodit, ne, on čekal až nějaký Mr. Smith, který tam žral před náma, prostě to dojí a pak teprve jsme šli Průcha, Jágr a já. Kdyby to bylo někde na dálném severu, jo, ale ne, vedle Madison Square Garden, neznali hvězdu Jardu Jágra. Nevadilo ti to někdy? Já jsem říkal, choďte v helmách. Hokej zase není tak populární v Americe. V Kanadě je to o něčem jiným, v Americe není tak populární, řekl bych, možná pátý, šestý sport. A teď si představ ještě, kdyby jsi šel třeba v Laosu po ulici. Jako. Nebo v Zimbabwe. Ne, já myslím, že je populární Jarda velmi. Já jsem jednou byl v Pittsburghu. Kde jsem... Zimbabwe, jo? Ne, v Pittsburghu jsem byl a čekal jsem na něj. On je skromnej, čekal jsem tam na něj takovou dobu. Tam byla taková fra, už myslel, že mi utek, že šel zadním vchodem, ne? Tam čekal takový zástup fanoušků, novinářů a furt čekal. Ale Pittsburghu, jo, a furt čekal. Pozor, to já nerozporuju, Milane, tohle. No. Ty fanoušci, kteří čekají, než oni vyjdou, ty jsou schopni tam čekat 3 hodiny, no. A všichni. Jo, a jsou to tam bylo. Ale běda, jak zajdou za rok, tam už nikdo nečeká. Jako to je tak prostě, jako ten, tam je tolik sportů důležitějších pro ty Američany, než je hokej, že prostě ano, zástupy fanoušků před Madison Square Garden, to bylo taky krásné, když jsem to hledal, tak jsem se ptal nějakého černého, říkal jsem, excuse me, sir, where is Madison Square Garden? On se na mě podíval, řekl, a říkal, Madison Square Garden. A to mě nerozumí, Madison Square Garden. I at Madison Square Garden get another Bob McGee visit children around on the force and that weapon does it get off on me or get off. Thank you very much. Jako, jako tomu jsem nerozuměl ani slovo. Tomu ale to, že jako těch fanoušků je tam miliony, to vůbec jako nebudem diskutovat, jo, ale oni milujou, prostě nosí na rukách, když vyhrávají, když prohrávají, běda, speciálně New York, že jo, to je bučení, pane jo, teda. To jako opravdu, a to ještě oni mají, že jo, ty další takový různý reakce, oni tleskají a žerou ty, jak se to jmenuje, ty... Machos. No, jo? Já myslím, že to jmenuje jinak. Tak machos? Jo, machos. Popcorn. A ještě jsem taky, jsem dostal v Los Angeles, když jsem byl na hokej, tak jsem dostal takovej balíček, to nám dávali před vstupem do té haly, takový plátky tenký papírový, mentolový to bylo, jo? To si říká si, aby, když mě bude cítit zuby, jako vedle někdo neprotestoval, jo? A všichni to dali do pusy, a to tam lepilo pořád. A já jsem to pak po návratu dal našemu psovi, ten mě nenávidí. Pač je mu přece jenom pořád je cítit, ale fakt je, že fakt je, že zase fakt je, že jsem byl zase příjemně překvapený, protože ten můj kamarád, co mě v tom Los Angeles vezl na ten hokej, tak dal nějakému malému černému klukovi klíče od auta a říká, zaparkuj mi to tamhle někde u vrat, jo, já potom brzo potřebuju odejít, jako a klíče mi nechej na střeše. Já říkám, co jsi mu to řekl? No. Říkám, no aby mě nechal klíče na střeše. Říkám, že to někdo šlo, ne, ale prosím. A tak jsme šli na hokej, dostali ty papírky, jo, jedli jsme mačo, spili jsme kolu, tleskali jsme, jo, a teď jsme prostě vyšli zpátky, asi poslední papírek, zbylý jsem schoval pro psa a šli jsme k tomu autu, na tom autě na střeše byly ty klíče, jako, a my jsme odjeli, aby to bylo nachystané, blízko u brány. Tam jako se nekrade, oni jsou zvláštní v tomhle, ty Američané. A tady to je taky nakladně, to je v klidu. Taky je to tady, to stejné. Já vím. Já bych s klidem tady nechal klíče. Protože já ti řeknu proč, Kladno, to je to město. Kladno, to je to nej... Jako tam jsou takový zvláštní ty Američani v tom, že oni třeba, já jsem viděl stát frontu na lístky na nějaký hollywoodský film, jo, trhák. Oni stojí spořádaně na ty lístky a když přijde člověk poslední, jako, no, jako jeden z té fronty k tomu pokladně, ona se podívá a řekne, bohužel už nemáme, teď právě došli. A on, thank you very much, bye-bye, jo, a odejde. Všichni se rozejdou, klid, představ si to u nás. To by bylo, najdi ho tam, jako, říká, tak už, už nejsou lístky právě došli. Jak došli, já tady stojím celou dobu, komu jsi to dala, ty? Jako, to je rodina, prostě, představ si, ta kráva už nemá lístky.
Co si děláš srandu nebo co? To normální? No to nemyslíš vážně, tě ho rozbombarduju, tady tu budku, jako jo. Tohle... Měli jste jako kluci, mladí kluci, taky prostor na zábavu? Dovedli jste se bavit? Měli jste na to čas? No samozřejmě. Samozřejmě. No ne, no tak Jarda říká, do baru se nesmí, nikam se nesmí, nic se nesmí, čas nemá na nic. Jako a vy jste, samozřejmě. No, my hráli méně utkání. Vy jste hráli méně utkání. Je pravda, že oni mají tu nálož velikou. Šli jsme na víno, že jo, později jsme si šlehnout. Neměli jsme večerku 10. Ale Pitner byl tvrdý, ne? Ten jako tyhle věci moc nepřipouštěl, ne? Měl nás rád, když jsme se jako spozdili a byl problém vyhladěný. Měl vás rád i ožralý? Jako no, tak vždycky my jsme řekli, že jsme duklají hlava, jo. A pan Pitner měl největší šarži. Taky kolem 3. ráno, aby to čert poznal, viděl? Ne, no to... Jsme duklají hlava. No, špatně. Ale když jsme řekli, že jsme od pana Pitnera, který tam měl největší šarži, tak řekli, tak běžte rychle si lehnout. No dobře, to je hezký, že jsi to přiznal. A jak se získávali tituly vyhlavy. No tak v NHL na tohle asi fakt prostor není, že jo? Tam, když přijedeš do toho druhého místa, tak je všechno zavřený, takže zůstáváš na hotelu a většinu času... Koušíte to aspoň, ne? Jestli je otevřeno ještě někdo. Tak všichni vědí, že v Americe se zavírá nejpozději 2 hodiny mimo New Yorku. Takže nikam, ty nikam. Ty a přitom, co se o tobě napsalo věcí, to já jsem četl, co ty všechno stihnul. Tak jsem si říkal, jako krucifix, že ten člověk na to bere čas, jako tak, jak to říkáš, to není možný, že jo, prostě, abys hrál v kasínu třeba, nebo to v životě nebyl, ne, v kasínu. Kde bys na to vzal čas? Kasino, jestli to otevřil. A kde bys na to vzal? No. Stojí prachu nějakých, že větě. A teď to se psalo. No to se, tady se to psalo, no, že chodí do kasina. A teď ono je sice kasino otevřený deal, to je pravda. Jo. No ale v Americe tam nejsou kasina, tam jsou jenom 2 místa, to je Atlantic City a Las Vegas. Vidím, že máš přehled. No, tak občas si přečtu na internetu něco. No. A když už to tam píšou, tak to by byla blbost tam nezajít. Ale taky prej někdy prohráváš hodně, jako teda. Když jsi to teďko říkal, co zmínil. No, já jsem to nezmínil. To zmínil v novinách, já, nebo v takových těch blbých novinách, jo. Já jim moc nevěřím. Tak já to nečtu ani. Já jsem říkal, já jsem za Jardou byl, nikdy jsem neviděl, že by šel do kasína. Jako, v Americe jsem jim říkal, kasína nejsou, tam jsou jenom 2 místa. V Americe. A taky si čet na internetu. No, já jsem to čet na internetu, říkám, a tam on jezdí. Jako, to je daleko, Atlantic City a Las Vegas, jako to on tam maximálně, když tam hrajou, jsem říkal. Jo? A tam, jako... tam nejsou mužstva, takže tam nehraje. Je tam mužstvo Los Angeles Kings přece. No jo, ale to je v Las Vegas, to není. Las Vegas. No, když to je kousek, no. Tak no, jako, to je kousek. Přejedeš přes tu poušť, nevazku. Noční výlet krásný, jo. My jsme tam jeli 5 hodin autem, přesně jak říkáš, jo. Ubytovali jsme se. Já jsem tam byl. Jaký to je? Krásně, tam prohraješ 1-2, to je... Na rozdíl od tebe, který s tím nemá zkušenosti. Jo, tak my amatéři jsme vyřízený, ne? Nás ubytovali v hotelu, čověče. Teď si ani přesně nespomínám, jak se jmenuje, ty asi ty hotely tam nebudeš znát. Takový obrovský. A oni nám dali pokoje číslo 5861. Tam je normálně prostě 1000 pokojů na patře. To je neuvěřitelné, co to bylo za hotel. Jako... Bylo plno. Bylo narváno. Všichni dole hráli a většinou to byli tak jako hokejisti a... Takže to tam je jako hezky. A když takhle poslouchám, já sám budu muset se tam někdy, jeď se tam někdy a roušku podívat, je to moc hezký. Las Vegas, nenech si to ujít. Nemůžeme vynechat jednu věc. Nemůžeme vynechat Nagano. Tak byl to poprvé turné, kde se sešli nejlepší hráči z celého světa. Poprvé to byl turnaj otevřený pro profesionály a NHL udělala výjimku, takže všichni se NHL mohli se zúčastnit tady toho turnaje. My jsme samozřejmě nejeli jako žádný favoriti, spíš nás všichni pasovali na 8. místo, to bylo to nejhorší místo, který si mohl obsadit na turnaji, ale my jsme si věřili, my jsme viděli, že Dominik Hašek v té době byl nejlepší brankář na světě a takže ta víra v to vítězství tam byla a nakonec se nám to povedlo, i když to byl obrovský zázrak. Já jsem si to osobně ani neužil a hráči, kteří hráli penál, tak si to moc neužili, protože den poté
vlastně hned po zápase jsme se sebrali. My jsme měli štěstí, že někdo z vlády přiletěl na ten zápas, přiletěl soukromým letadlem. To je úžasný, někdo z vlády. No, tak já už si nepamatuju přesně, kdo to bylo. Tak... No ne, o to nejde, že si nepamatuješ, to jasně, že to už jich bylo to tolik těch strejců tam, že si to člověk pamatovat nemůže, ale jako, že vlastně... Strejda řekl, kluci, nasedněte, já vás odvezu. Jako... Přiletěli jsme v 8 hodin večer, nás přivítal spousta fanoušků a diváků, což bylo skvělý. A pan prezident Havel v té době nás přivítal u něho doma. No, to si vzpomínám, ty záběry. Jak jsi mu říkal, aby přišel na hokej. To už si nespomínám. A on říkal, já jsem na hokej v životě nebyl. No, takže bylo, nepřišel. To bylo úžasné a všichni řvali Hašek na hrad a tomu nedělalo moc radost. To se vám povedl teda husarský kousek, ale od té doby se jich povedlo ještě mnoho dalších a bylo krásné, že se mohl taky zúčastnit i těch obyčejných mistrovství světa, kde, když ti to čas dovolil, tak prostě si byl vždycky obrovským přínosem. Možná si to ani neuvědomuješ, ale ty jsi měl vždycky velmi pozitivní vliv na to mužstvo. Oni ti to určitě říkali, že? No, někdo nic neříkal, to. On se to asi psalo, ale určitě by... Ale oni se styděli ti to říct, protože jako, rozumíš, přece jenom, když já taky, když jsem hrál s panem Hrušinským, jsem se styděl. Jako, to, jako když hraje starý kmet s klukama, tak jako většinou mají respekt ty kluci, takže já jsem měl k němu respekt a oni k tobě taky. A plným právem. Protože za váma, pánové, stojí takové kariéry, že před váma nemít respekt, to by bylo přímo trestné. Přál bych Milanovi, aby konečně někde upachtil těch zbylých 6 gólů. To je úplně jedno kde, třeba proti izraelskému národnímu. Já bych si přál, aby ti to vyšlo, aby skutečně někde se definitivně za tou tvojí legendární šestkou, kterou si celý život hokejový nosil na zádech, přidělali ještě ty 2 nuly a ne ta jedna, jak se tam přimotala teď s tou 60, ale aby to bylo těch 600, aby to bylo završený, aby to bylo plnohodnotný, aby ten tvůj život konečně dostal smysl, protože... Já se začnu trénovat. Já jsem, přiznám, já jsem ochoten udělat pro to cokoliv, já, jak jsem nikdy nebruslil, já si stoupnu do branky a ty pojedeš proti mě třeba sám a dáš těch 6 gólů, protože dokud je nedáš, já nebudu mít hokejový klid. Tak jo? Já na tom začnu pracovat. Dobře, takže tohle jsme domluveni a tobě, Jardo, co ti přát? Přeju ti, aby se ti podařila ta tečka, ta třešnička na dortu v tom posledním, možná předposledním, možná ne, roce ve Philadelphia Flyers. Přál bych si, aby si tam nebyl do počtu, aby si nehrál ani ve čtvrté, ani ve třetí, ani ve druhé, ale v první lajně, aby jsi tam zářil tak, jako si zářil doteď. A přál bych ti, aby se vrátil, když ne se Stanley Cupem, tak aspoň s možností, že jste o něj hráli. Myslím si, že celá tvoje dosavadní kariéra tě k tomu prostě zavazuje. A jestli se zblbě připravil, jak si to říkal, tak to, že se to nestane, si můžeš klást za vinu jenom sobě. Ale říkám, já tě znám a vím, že připravený jsi dobře, takže hodně štěstí. Děkujeme. Jardo, děkuju. Děkujeme. Děkujeme.